Tak fajn. Pojďme se teda pustit do Graveyard Keepera. Já u toho budu teda dojídat ještě tu pizzu. Nicméně. Byli jsme v dungeonu. Nějak jsme to tam asi vymlátili. Získali jsme od Snakea quest. Získat tady ten Necronomicon, který jsme mu teda našli. Zároveň, jak bude den obchodníka, tak mu donesem tady ty spices. A vůbec máme toho před sebou ještě celkem dost. Navíc začíná neděle. Což jistě víte, co znamená. Znamená to, že půjdeme do kostela a budeme se modlit, aby nám lidé dali víru. A mimo jiné, co jsem si uvědomil až teď, tak vlastně, že Gary po nás chtěl flašku vína. Protože jsme tady nějaký víno máme. Můžeme dát tady flašku. Říkali jsme na to stříbrný příběh. No, ale jinak jsme se nic moc jako nedozvěděli. Tady můžeme vidět, že jsme se jí nechali, tuhle tu mrtvolku. Jo, je totálně zhnilá, ale má všechny části, takže když bychom náhodou něco potřebovali, tak můžeme to s ní vytáhnout. No, Bishop už tady je. Aktuálně myslím, že mohli bychom mu sehnat ty ryby, aby byl spokojený. Ale první co, tak určitě uděláme tady. Tak sice je to jenom lepka, ale má rád alkohol, tak chtěl víno, no, tak jsme mu dali víno. Nebo reálně prostě je to jenom quest, no. Tak, zase nějakých 6 vědy, teda vědy, víry. Rozdíl mezi vědou a vírou je, myslím, naprosto zřejmý. Nějaký peňauze jsme dostali. Ty si můžeme hned zrovna vybrat. Furt je to málo, jako samozřejmě chtělo by to. Mít pěknější hřbitov, abychom dostávali víc peněz. Tak, co ještě, co tady můžeme nechat? Asi ne. No a on chce jaký? 4 4 s kvalitou měděnou. Ono technicky, když se teleportem tady k Lighthouse, já mám pocit, že tenhle právě prodává quality fish fillets. Takže můžeme koupit, jako ano, bude nás to stát 3 stříbrný, ale přijde mi to mnohem jednodušší, než ty ryby lovit. Teď jediný, co tak musíme stihnout, doběhnout zpátky. A ano, samozřejmě, je to cházka. Je to cházka lakomá, nepředali se ani s penězma, ani s vírou, to je pravda. Potom možná by bylo dobré si udělat modlitbu právě za donaty. Takže potom se můžeme jim říkat, nám teda hážou víc peněz. A samozřejmě tím, jak bychom si vylepšovali kvalitu hřbitova, tak by se nám zvyšoval i počet peněz, který bychom za to dostávali. Tak vezmeme to tady podzemní zkratkou. Nevím, jako neměřil jsem úplně přesně, jestli je to rychlejší nebo ne, ale jako opticky, no nějak pocitově mi to rychlejší přijde. Jsem jeho zachránce. No, a to je právě ono. Abych mohl upgradenout ten kostel, tak potřebuji tady building permit, který získám tady. Jo. Problém je, že stojí 20 stříbrných. Potom zároveň potřebuji tu trade licenci za 50. Takže mám na co šetřit. Ale tak to jsou takové věci, no, prostě bude muset trošku máknout. Což mimo jiné, kolik tady je, ještě 10 mrkví, to jsou 2 mrtvoly.
Nemáme nic. Že bychom tu mrtvolu, co máme teda tady, vykuchali a spálili. Aby nám oslík přinesl další mrtvolu, protože mrtvola rovná se peníze. Teda, železo dovypalováno. Tak, máme tady ještě něco, co bychom mohli. Můžeme dělat sklo. No, ale to asi zatím necháme. Chtěl jsem se podívat, kolik mám. Mám 4 špalky. Dřeva máme dost. Takže uděláme ještě nějaké další. Můžeme si postavit jednu hranici na spalování mrtvol. Tak, potřebujeme jenom 8. A jak jsem říkal, vykucháme tu mrtvolu, co se nám tam válí. Spálíme ji, ať nám oslík doveze další. A třeba když budeme mít štěstí, tak bude i v nějaký dobrý kvalitě a budeme i moc pohřbít. A tím si zvýšit kvalitu hřbitova a tím si zvýšit počet peněz, co získáme za jednotlivé obřady. Dělá takový masový harvest. Jediné, co tam asi nechám, tak jsou jenom tyhle ty orgány. Že ty reálně jsou na alchymii samozřejmě. Ale jinak se na nic moc jako nehodí. Jo, tady bych si mohl postavit nějakou skříň. No to tady myslím, nevím jestli to úplně jde nebo ne, ještě ne. Ještě na to nemám technologii, ale pak tady jde postavit normálně skříň na věci a to se mi osvědčilo do toho dávat právě ty části mrtvol, protože pak to nezavazí nikde jinde. Tak chvíli počkáme, než se to spálí, já se mezi tím zase kousnu kousek pici. Tady už se nám nevleze do inventáře stůl. My tu vezmeme pak někdy příště. Přesně tak, jako pečená mrtvola, to je to nejlepší, co může povzbudit chuť k jídlu. Zároveň tady nasypeme tady prach z mrtvoly do urny. Tu už máme 4, což je super. No nic, půjdeme se vyspat. No, to je ten problém, že nemáš pizzu. Já ji mám, protože si vždycky dělám zásoby. Abych právě měl takhle na večeře, abych nemusel přemýšlet, jestli mám jídlo, nemám, jestli mám jít do obchodu, nemám. Talířek to vydrží. A moje zuby možná taky. Přemýšlím, co bychom si mohli odemknout za další technologii. Tady nic, tady se kupují recepty, ale to bylo by super si postavit cirkulárku, jenže na to potřebujeme hromadu červených. Tady sběrač asi nepotřebujeme, dělat knížky zatím taky asi ne. Teoreticky bychom se mohli podívat, co budeme potřebovat na právě na nějakou tu lepší modlitbu. Jo, protože teď máme den paní Čarmové. A my chceme až obchodníka. To nás zajímá pro další quest. Tak, modlitby jsou tady. A chtěli bychom teda prayer for donations. A podle toho, jak moc kvalitní tady dáme tenhle ten, řekněme, materiál, pak
Případně jsou na to ještě dva perky, ale ty nemám. Tak podle toho máte šanci, jestli vám povede určitá kvalita. Jo. Problém je, že musíte udělat i chapter. Což je otázka dát dohromady 3x notes. Jo, zase podle kvality máte potom šanci, jak moc kvalitní ta chapter bude. A notes dáte dohromady, když dáte papír, který aktuálně nemáme. Dáte dohromady story, zase kvalita story ovlivňuje kvalitu tady toho chapteru, no, tady těch poznámek, jo, plus zase perky. Nějaký pen and ink, tak něčím to psát musí, no a právě papír, jenže nemám papír, což by nemusel být až zas takový problém. Pokud bych si donesl nějaký tady, když já tady mám ještě jeden pigskin paper, takže děláme z toho. Jo, zároveň tady jde vidět, že mám tady třeba ty kvalitnější stříbrné. No, mám tady ty noty jedny, jo, ale mám tady nějaké ty kvalitnější stříbrné poznámky. Takže můžeme použít ty, ale máme jako 20% šanci, že se nám z toho podaří dát stříbrné tohleto. Jo, takže reálně to udělám z těch úplně nejméně kvalitních. No, dává to teda modrý bodíky, což není úplně špatný. Teď když máme troje tyhle poznámky, tak to můžeme udělat i jeden chapter. O to víc modrých bodíků. A potom to dáme dohromady tady s Prayer for Donations. A budeme mít novou modlitbu. Jo, ta modlitba je v podstatě vyrobená na tu nejmenší kvalitu, co dokážem. Jo, kdyby byla na větší kvalitu, tak myslím si, protože jsem to ještě neskoušel, že bude potřebovat víc kvality kostela, aby byla úspěšná, ale zároveň bude dávat větší ty bonusy. Asi z nějaký jako logiky, že? Jo, takže takhle. Uklidíme si tady pero a ingous, uklidíme si papír. A teoreticky si tady můžeme uklidit i ten casual prayer, protože teď budeme používat tenhle ten. Jo, když se na to podíváme, tenhle má efekt víra krát 2. Tohle má víra krát 1, ale stříbrňák. Zároveň plus nějaký procenta za ceremon money a ceremon fate. Takže budeme dostávat méně víry, ale víc peněz, což je asi to, co chceme. Zároveň oslík dovezl mrtvolu, že pojďme se na ní rychle podívat, než se zkazí. Vidíme, jak moc je nebo není kvalitní, jestli se nám vyplatí si s ní hrát nebo ne. No a tohle není až tak, tohle je víceméně dobré. Teď je otázkou trefit zase jeden z těch tří orgánů, který odstraní ty dvě červené lebečky. Já nevím, testnu třeba srdce. A trefil jsem se, jo, vidíte, zmizely dvě červené lebečky. A teď už jenom odstraníme tuk. Odebere jednu červenou a přidá jednu bílou. A krev. No, vím, takhle, jak vím, že je to jedna z těch třech, no vím, protože tak ta hra funguje, jo, tak to má nastavený. Jo, takže máme tady mrtvolku, která má 5 bílých, což je krása. Jo, že prostě krev, tuk mají minus 1 červená plus 1 bílá. Ostatní věci mají většinou něco negativního. A tyhle orgány mají právě... Tak, napijem se vína. Zakopeme hrob. Asi tady nemáme, ne, nemáme tady žádný náhrobky, takže bychom to zrovna vylepšili. Můžeme udělat, no, v podstatě i hned, pokud máme teda kameny. Ona má 5, takže nám teoreticky stačí plus 4. No, plus 5, klidně asi. Jeden tadyhle fence. A uděláme tady obyčejný gravestone. Tak, nemáme energie, takže to dospíme. Stejně budeme muset za obchodníkem. Tak.
Tak a díky tomu, že jsme tady vytvořili nějaké to koření z té alchymie, tak tady obchodník nám zadává další quest, a to uvařit 5 večeří, samozřejmě v té nejlepší kvalitě, jak jinak. Aby s tím prorazil na královském dvoře. A samozřejmě on se chce stát nějakým jako tím dvořanem a dodavatelem těch nejlepších surovin právě králi. Takže s tím mu máme právě pomoct. Ano, koření melanch, přesně tak. Takové, co roste jenom na Arrakisu. A to je otázka, jestli roste, nebo jestli to tam vylučují červy, nebo co, ale to bych nerad zabíhal do téhle debaty. No, máme ten, ještě, když jsme v tom, tak máme ten náhrobek a tu ohrádku. Takže to tady nainstalujeme. No právě, že ono, myslím, že jako je to tam tak napsaný, že to jsou věci, které právě vylučují ti píseční červy, takže proto říkám, že bych to nerad nějak extra rozebíral. Tak, máme další pěkný hrobeček, zvýšila se nám kvalita, budeme mít víc peněz. Super. No. Budeme si uklidit i ty orgány. Mimochodem to srdce, já ho zničím, protože už ho nemám kam dávat. Nebo nechci to jako rozdělovat do víc beden. No a zároveň, co bychom mohli, tak udělat trošku, zase trošku farmaření, protože potřebujeme jak na ty večeře, tak na potom tady stánek, který máme otevřít na Witch Hillu, tak potřebujeme mít zlatý ingredience, nebo na tom Witch Hillu máme teda prodávat velmi kvalitní burgery a na to potřebujeme jako velmi kvalitní cibuly, ale další mrtvola. Takže pojďme koupit nějaké semínka a pojďme pěstovat cibuly. Zároveň si asi budeme muset nějakým způsobem se dostat tady k technologii fertilizerů, takže nějakých tady hnojiv, protože nekoupíme zlatý semínka cibule, vidím, tak nekoupíme ani obyčejný, protože potřebujeme tady zvýšit týr. No dobře, tak nic, no, tak půjdeme vyřešit další mrtvolu. A jinak ano, mohl bych si sešít myslím, že to je homunculus, ale to už je drobnost. Jako doktor Frankenstein, nebo jako doktor Holofaust. Ten taky ze tří mrtvol sešije 4 lidi a ještě mu zbyde na Liliputa. Takže i takový věci bychom mohli dělat, ale bohužel to tady nefunguje. Jo, bohužel je to tak, že mrtvoly bohužel nemůžu sešívat dohromady. Můžu jenom rozpitvávat. Tak, no, dokonce čerstvá, 100%. Kdyby to byla ženská, tak no, mohl bych, radši ne. Tohle je úplně nádhera. Vytáhneme jenom krev. A tuk. A máme krásnou pětilebečkovou mrtvolu. Tohle bylo až moc easy. No, akorát teď se mi k tomu nechcou dělat všechny ty náhrobky a takový ty kraviny okolo.
horby dáme určitě sem, protože sem se krásně vlezou. Ten možná pak ještě zruším a místo něho dáme třeba místo na urny nebo něco takového. Zajímavý. Zajímavý, jak to ta hra počítá, že občas máte vlastně mrtvolu, která vám k tomu hrobu dá plus jedna, jo, že kdyby teď by měla dávat jako 4, ale dává 5. Občas máte mrtvolu, která je to samý, ale dává, nevím, jestli tam ještě nějaký skrytý ukazatel, který reálně nejde vidět, nebo co, ale moc ten systém v tomhle nedává pro mě smysl, proč tam někdy to plus jedna je a proč ne. Moje, tady teoreticky, dobře, jak Snake tady ještě není, ale měl by dojít, doufám teda, takže tomu dáme chvíli, já mezi tím se zase najím a budeme chvíli čekat na Snakea. Výborně, Snake je tady. Děkuju, Tono. Tak a máme teda pomoc Snakeovi s jeho rituálem. Ještě teda se můžem, no dobře, nemůžem. No tady můžem získat Restoration Stool, abychom mohli dát dohromady ten deník toho Keepera. A hlavně co zeptáme, jak teda mu můžeme pomoct s tím rituálem. Potřebujeme nějaké přípravy, aby tohle místo bylo jako strašně děsivé. Potřebujeme nějakou fontánu krve. Ano, to je tohle. Jo, takže zároveň už i tady máme nějakou, řekněme, kvalitu místnosti. Jo, ono to už bylo i předtím, ale teď víme, že máme získat 20. Tady se nám otevře nějaký nový recepty. Jo, můžeme tady dělat nějaké jako ukřižované kostlivce, nějaké lebky ve zdi a lebky ve sloupci a hlavně tady ty Blood Fountains. Jo, kde mimochodem budeme potřeba polished brick of stone, takže na to nemáme ještě technologii, takže tohle až budeme mít technologii. Hlavně, co je tady velká zrada, na co mě tady přivedl právě Maverick, jo, že když tohle sečtete, tak máte 2, 4, 5, 6, 7. To do 20 má daleko. Jo. Můžu vám už prozradit dopředu, že všechno tohle jde postavit dvakrát, takže už máte 14. Pořád, ale vám chybí do 20 nějakých 6 bodů. Jo, a ta fontána krve, jak už název napovídá, musíte ji naplnit krví. Jo, takže mrtvoly, krev, harvest. Jo. Mimochodem, to jsem nevěděl, to mi nedocházelo. Jsem říkal, tyhle ten kvezi buglej, to prostě nejde udělat. A pak právě přišel Maverick a říkal, hele, to je fontána krve, proč tam nemáš krev?
A pak mi to došlo, že ono na to fakt jde kliknout a jde do toho ta krev dát. Jo, takže to jsou takový no, drobnosti v té hře, který člověka občas trošku mu něco nedojde. Tak, zůstaneme u téhle verze. Tak, nicméně krve tady už máme něco málo nasyslený. By to neměl být až zas takový problém. No, máme Burial Certificaty, máme Restoration Stooly. Se ještě podívám, Astrolog. Jo, měli bychom získat nějakou kyselinu. Takže je otázka, buď ji můžeme koupit, nebo ji můžeme vyrobit. Vzhledem tomu, že máme alchymistický stůl. Já si tady otevřu Wiki a Graveyard Keeper Alchemy. A pojďme se podívat, co potřebujeme na acid. Jo, tak acid se dělá až v tier dvojkovým tom alchemy table. Takže to zatím, protože jde o tohleto, jo, to můžeme si to zároveň ukázat. Potřebujeme tuhle advanced alchemy. Jako můžeme si to odemknout. Jo, máme na to, tak proč ne? Ale musíme to hlavně postavit a to bude ten horší problém. Protože pokud si pamatuju dobře, jak na to nebylo úplně potřeba málo materiálu. Zároveň... Jo, tady Alchemy Workbench 2, je na to potřeba tady Advanced Conical Flasky. Ty jsou potřeba na tu verzi 1, to je v pohodě, ty můžeme vyrobit. Ale jsou na to potřeba Steel Party, jsou na to potřeba Jointingy, takže... To bohužel nemáme. Zároveň můžeme postavit i Distillation Cube, že můžeme destilovat. A máme hand mixer jsme postavili tady, to by měl být on. Jo, to je hand mixer, takže nám chybí ještě ta druhá věc, jak se to zase jmenuje, Alchemy Mill. Zase potřebujeme polished brick of stone, jo, což znamená tato technologie. Takže abychom se hnuli, tak budeme potřeba hromadu bodíků. Zase. Nebo na druhou stranu můžeme tu kyselinu koupit. Máme, no, na druhou stranu nemáme na to peníze, takže... asi nás čeká hromada farmení. Abychom měli peníze, abychom měli suroviny, abychom měli technologie. A pak, abychom mohli dál pokročit v příběhu. Mimo je, můžeme mít pro ty Burial Certificate, když už jako je máme. Jo, můžeme prodat teoreticky to víno. Ono nestojí úplně jako málo, takže... Jo, zrovna třeba s vínem se dá dobře obchodovat. Jo, nevím, jestli teda by vykoupil i jako zlatou kvalitu, ale stříbrnou určitě a bere za to tady jako víc jak stříbrňák za jednu flašku. Takže to je možná další jako možnost, jak si aspoň něco málo přivydělat. No. Vezmeme to asi zpátky přes Witch Hill. Samozřejmě, když jsem mluvil s tím obchodníkem, že jsem si měl koupit chmel, abych mohl dělat pivo. Protože jsem ho nekoupil, tak jsem idiot a budu muset čekat další týden. Na druhou stranu nemáme ještě ty hnojiva, abychom to dokázali vylevelovat si semínka. Takže je to takový, no, víte jak. Jo, máme tady postavený ten stánek, ale pořád potřebujeme burgery, potřebujeme pivo, potřebujeme odehnat tyhle ty stráže. Takže je to takový, no, prostě jsme trošku teď omezení právě těma technologiema. Přemýšlím, jestli jsem tady postavil tu truhlu nebo ne, já myslím, že ne, no, jasně, že ne. To je další věc, co bych mohl. 4 fliče, 4 hřebíky, 6 simple iron partů. Tak. Mám 4 fliče, to je to pozitivní zpráva. Ale jinak nic, no takže.
Hřebíky uděláme po 8. A Simple Part to tam bylo 6 nebo 8. Tak, můžeme udělat dvě dávky. Ať toho máme klidně do zásoby. Ono se to nestratí. Tady sebereme grapes. Můžeme, vezmeme si nějaký. Nevím. Nějakého toho hnoje. Vezmeme si tady semínka. Můžeme vzít i stříbrný. A to je asi tak všechno. A postavíme si tam bednu a budeme tam prostě, budeme pěstovat aspoň to víno, protože přeci jenom lepší než nic. Asi tak jako. Minimálně ho dokážeme prodávat nebo se s ním léčit. Jo, zase vidíte, že některé ty sloty prostě jsou jenom přesně určený, kde co můžete postavit. Jo, takže bednu nemůžete postavit kamkoliv. Jo, ale jenom na určený tři místa. Tak, můžeme dát takhle. No, nic, tak víno budeme pěstovat na téhle půlce. Tak, to by mělo za chvíli vyrůst. Takový, většinou to trvá tak 3 dny. Plus minus, možná 2,5. No, zbytek, co nám zbyl, nahážeme zase do bedny. Tohle bychom mohli hodit potom pod kostel. Já se ještě podívám, jak jsme na tom se semínkama právě té cibule. Máme 3 tydlety a 2 tydlety. Proč nemáme 4 tydlety? To už by se dalo jako pomocí hnojiva vyhnat. No, můžeme zasadit teoreticky i nějakou mrkev. Zase oslík bude chtít platit za mrtvoly. Jako máme tady hromadu mrkve ještě, ale to uvidíme. No, tady máme případně jako to je ten největší problém, že vy potřebujete 4 semínka, abyste to mohli zasadit. Takže pak to takhle jakože nějak lepíte dohromady. Jo, tady jsem to vyhodil. Tak se můžeme zase vyspat. No, co se týče právě těch večeří, tak jde o to, že vy jich máte udělat 5 ve zlaté kvalitě, takže to musíte nějak nakombinovat. Jo, například, když dáte něco, co nemá kvalitu, třeba chleba, jo, máte teda udělat jakože předkrm, hlavní jídlo a dezert. Jo, to je asi takhle. Když dáte chleba, tak vidíte, že máte celkem kvalitu s tímhle. 63% šanci, že se vám vlastně podaří to udělat na tu úplně nejnižší kvalitu. Když dáte už jako nejnižší kvalitu třeba tady cibulových kroužků, tak máte už 97%, jo, stříbrná zlatá máte 63% na stříbrnou. Tak samozřejmě můžete použít třeba tady, já nevím, čočkovou, nějakou čočku. Jo, už máte 30% šanci, že se vám to pojede na zlato. Ale musíte použít i třeba tady jako dor, to je zlatý. To jestli laguju, tak to bude problém s Twitch serverem, protože ode mě framey všechny chodí úplně v pohodě. Ale je možný, že prostě někdo velký začal streamovat a vytížil ten server. Jo, takže teoreticky bychom potřebovali všechny tyhle věci udělat zlatý. Jo, jak udělat třeba ty cibulové kroužky, ty nejsou až zas tak složitý.
je musím teda najít, kde se dělají. Jestli je teda vůbec umím udělat, to je druhá věc. Že ne všechny věci umím. Jako udělat dort by taky nebyl asi problém, je to tady pastry dough, což je jakože to lepší těsto, med a nějaký berries, to bychom asi dohromady dali. A zároveň udělat třeba omeletu, že omeleta je jenom měděná. No, že asi nejlepší bude udělat právě burgery, které se dělají tady. Což není problém. Chleba nezáleží na kvalitě, maso nezáleží na kvalitě. Jinak je vám asi jasný, kde to maso vezmem. Jediný, co tak záleží na kvalitě tady té cibule, takže budeme muset vypěstovat prostě zlatou cibuli. A právě tím, že bychom měli zlatou cibuli, bychom mohli udělat ty cibulové kroužky a zase ze zlaté cibule je uděláme zlatý. Jo, mimochodem tady je to recept na to pastry dough. Jo, stačilo by nám, potřebujeme 8, ale no, jako 5 potřebujeme. A dělá se po 4. Ale tak mouku máme, mlíko a vajíčka můžeme koupit. Takže bychom teoreticky mohli udělat dort. Nebo si můžeme koupit v hospodě recept právě na koláče. No, abych udržoval trošku pořádek. No, tady máme prázdnou bednu, to je taky dobré vědět. Abych udržel trošku pořádek, tak budu uklidit ty příběhy, co mám u sebe. No, restoration, jo, jasně, to odevzdáme pak. No, po půlnoci odevzdáme astrologovi. Přemýšlím, co jsem vlastně tady chtěl. Pravděpodobně nic. Půjdem tím pádem tady už v podstatě s tím acid asi nehnem, pokud ji nekoupíme. Tady musíme teda udělat tu zlatou cibuli a tak, to znamená potřebujeme semínka, to znamená potřebujeme všechny tyhle ty věci, co už jsem tady jmenoval. No, co bychom mohli? Ne, tohle, od něho je to recept na kebab, to si nepomůžem. Lighthouse Keeper, ten nám dá udici za těch 6 motů. Je to nějaké jako můry. Silverstar Pumpkin nás naučí recepty na věcí z dýně, takže to taky nepotřebujeme úplně hned. Tady za tohle dostane možnost dostávat příběhy. Ale to aktuálně taky není nic potřeba. No. Merchant Trade License. Jo. To taky zatím nic. Tady, jako, tady potřebuji tu cibuli mít. Tady v podstatě taky. Tady asi to už jsem říkal, no, takže teď jsme sekli v podstatě na cibuli, no. Ví to zní hloupě, ale je to tak. Ještě nejsem si úplně jistý, jestli jsem mluvil s jednou postavou. Ona by tady měla být právě vždycky přes večer poblíž té pevnosti v horách. Já myslím, že jsem ji jako trošku mysnul. Tady tam zkusíme zajít a promluvit si s ní. No a nebo tady bude až když... Tak musíme ještě promluvit se stráží. Jo. Jo, to bylo ono. Potřebujeme mluvit s Koukolem, který každou noc chodí někam právě sem. Ale myslím, že on sem dojde až právě v momentě, kdy
kdy my si takhle promluvíme s tou stráží, což teoreticky bude až příští noc, no, ale s ním si právě máme promluvit o nějakém tom náhrdelníku pro tu paní Čarmovou. Zároveň si ukážeme, že on vlastně prodává, je vendorem pro zbraně a zbroje. Takže se tam dají koupit právě dobrý věci. No, nicméně, půjdeme odevzdat, když už jsme tady v těchto končinách, budeme odevzdat ty Restoration Stool právě astrologovi. Potom ještě musíme stejně donést tu kyselinu, aby dal dohromady ten deník, ale to už jsem říkal tady asi dvakrát nebo třikrát, že tu nezískáme aktuálně hned, protože potřebujeme na to pokročilejší technologie nebo peníze a koupidy u čarodějnice. Tak, myslím, že to krásně vychází. On sem došel. Tak, tím jsme si splnili aspoň tady zase kousek questu. No, tady to už jsem ukazoval, že tady jdou kupovat tyhle knížky, které přidávají bodíky, ale stojí jakože ne víc, než máme, jo, ale stojí hodně. No. Budeme mít nabitý tady teleportační kamínek. Si můžeme teleportnout asi domů. A furt přemýšlím, co s tou cibulí, protože to je takový jako hloupý. Že si to budeme muset vyhandlovat prostě s tím obchodníkem, co prodává semínka. Jo, tady v podstatě neumíme nic jiného než ty spices. Což díky tomu, že vlastně my jsme vrátili tomu obchodníkovi chuť, díky tomuhle koření, tak on po nás chtěl, abychom do té večeře použili to koření, což ale my neuděláme. Jo, což je takový trochu hloupý, ale je to tak. No, nebo čistě technicky, asi můžem zajít tady za Kloto. A tu kyselinu koupit, no. Jako není to něco, co bych úplně chtěl, protože jsou to přece peníze, které bychom aktuálně potřebovali na spoustu jiných věcí. Třeba ta trade license, nebo ten building permission, abychom mohli zvětšit si kostel. Ale jo, tak tady jdu přesně špatně. K tomu zkusím zase zakousnout, než tady vymotám z té bažiny. No ne, že by mi ta kyselina žrala jako peníze, jako přímo, ale prostě, když ji chci koupit, tak to peníze stojí, no. Jaký drobek. No, tady zrada tady prostě projít nejde.
Pět stříbrných je zlodějna, ale budiš. No a teda přečetli jsme z toho deníku. Už jsme předtím zjistili, které tři části potřebujeme na nějaký ten Spirit Laser. Zároveň potom na druhou část toho Spirit Laseru potřebujeme tyhle ty věci. Nějaký Endless Notebook, pak nějaký náhrdelník a nějaký Golden Angle. A zároveň je tady, že je tam něco napsané, že jakože Esmeralda je těhotná. A vlastně, že tady tenhle ten astrolog by měl být její otec. No, takže teď krom toho, že... Krom toho, že máme jako najít tyhle ty tři věci, abychom udělali ten ty tři části pro tu hlaveň, tak zároveň musíme vyřešit, teda jak je to s tou Esmeraldou a tím nějakým dítětem. Takže vzhledem to, že Esmeralda je takový, no, trošku typický jméno pro jistou menšinu, tak máme zajít právě tady za cigánským baronem se zeptat, jak to s tím je. No, a tak. Tak tam prostě zajdeme, no. Samozřejmě to bude určitě zase něco za něco. Nic tady nemůže být jako jednoduchý, že prostě dojdete, zeptáte se, oni vám odpoví. No, takže je to zase opět o tom, že Inquisitor chytnul nějakého jedno z jejich jeho přátel, nebo spíš no, nějakou jako ženskou. A když přemluvíme Inquisitora, aby pustil nějakou tu cigánskou ženskou, tak nám poví, jak to bylo s tou Esmeraldou. Jo, takže ano, zase pejsek a kočička, nebo jak to je. No, pejsek a kočička vařili dort, ale takový, spíš to je, myslím, pohádka o kohoutkovi, jak furt běhá od jednoho k druhému a vždycky každému dá nějaký quest a no, aby splnil to další a tak dál, no. Prostě klasický RPGčko. Kámen se nabíjí celkem. Roztomile rychle. Tady vysekáme si energii, abychom mohli jít spát. Zároveň se tím skipneme do dalšího dne. No, hurá. No, takže můžeme jít provést klasickou modlitbu. Tak to nevím, jestli to zrovna bude tato Esmeralda, ale je to možný. No, máme tady dokonce někoho ke zpovědi. Jediný co, tak prostě nemůžeme, dokud prostě nedojde bishop. No, teoreticky tady můžeme asi zkusit stát a chvíli počkat. Furt nic. A už. Jo, jediný co, říkám, že u těch modliteb je to vždycky stejný.
I'd like to say some words. Our church is great. Takže jsme dostali stejný počet víry, stejných 6. Ale jako už to jsou nějaký, jako, už je to nějaký bonus a už to není tak špatný. Ale už těch peněz jsme dostali o malý kousek víc, ne o moc, ale o malý kousek, ano. Ale můžeme uklidit. Máme 13, to je málo. Až na ten building permission bylo, myslím, potřebuji 20 nebo 40 snad. Mám si chtít promluvit s inkvizitorem. Mezitím teda můžeme zkusit. No, stejně, abychom udělali pivo, potřebujeme tohleto. Tohle potřebujeme tady fertilizer, abychom dokázali ty semínka vůbec trošku zlepšit. Tady potřebujeme dohromady nějakých 175 zelených bodíků a 30 modrých. No, takže. Teoreticky. Můžeme tady nechat něco dělat. No, tady víno ještě nevyrostlo, tím pádem ani ta mrkev ještě nebude. Můžeme jít zkusit zase hledat takový ty skvělý šlahouny. No, tady máme slizy, ale ty takhle vymanévrujeme. Když myslím, že jako u lidí se neříká vymanévrujeme. Se říká spíš u těch stíhaček. Byť i někteří lidi dokážou být dobrá stíhačka, ale většinou teda se říká o ženských, ale tak to už, no, tady vidíte, se despawnnuli aspoň. To už asi nepatří tady ke hře. Tady seká. Houbu sebere, no. Dobrý, dá se říct, že ta houba tomu asi zavazela. Ty šlahony jsou fajn, to je dobrý zdroj právě zelených bodíků. Za celkem asi minimum námahy. Dobře, tyhle nejdou. Ale tady jsou ještě nějaký. Jasný, tady se seknu o ten nejmenší křoví, co tady snad bylo. No, tady zase proč? Jo, to zase musí člověk z jiný strany. Proč ne, no. Na nás už máme 44 bodíků. Musím se podívat ještě sem dolů. Ono jdou sbírat třeba i takhle jako borůvky, no, tady spíš brusinky, nebo co to je. Ale z toho těch bodíků není tolik. Dá se kopat tady jíl. Z toho je po jednom. Tím pádem... třeba 100 a tady 75. OK, takže... ještě tak dvojnásobek. Je teoreticky 10 těchto křoví potřebujeme najít. No, těch šlahounů, nebo co to má být teda.
A budeme mít aspoň možnost vařit pivo. Což je vždycky jako skvělá možnost, ale... Jo, tady máme tu sůl nechanou. No a tady vidíte aspoň, že ty věci se opravdu nedesponnují. Že ji necháte někde ležet. Byť ta sůl by se asi rozpustila, když tady není prší a podobně. Tak jsme vzali i kytičku. Je něco. Kdo ví, co to tady bylo. Ale už to není. No, než bych to chtěl úplně takhle, ale... Takový tenký stromeček a tři klády z něho, to je taky fajn. Teď chvíli budeme běhat s kládou nad hlavou. Ale teď máme 75, což by stačilo na ty hnojiva, ale nemáme zase... Zase modrý. Já to takhle asi nechám. Vrátím se domů, půjdu se vyspat. Aspoň donesu jeden kousek dřeva. Tak tady je protijdoucího kardinála. Nebo bishopa, no, takže biskupa. Ale mrkev už je. No, zase se nám podařilo to udělat tak, že jsme přišli o jedny semínka. Tak, máme nějaké to sklo, to teda už padají jenom červený. Tady nějaký klej. Tady asi patří dovnitř. Mimo jiné, i to kvítko jde jako sníst. Přidá 3 energie. Houba 2 energie a 1 zdraví ubere. Prostě houby nejsou zdraví podle této hry. Tak, sbíráme i to sklo tady. Potom z něho dáme pálit i ty flašky a za ty už to dává i modré budíky. Takže budou z toho modré budíky, budou z toho pak ty hnojiva. Tak jo. Tady jsme vlastně šli. Byla jenom trochu jedovatá, pak jsou tady nějaké jako muchomůrky a ty bych řekl, že budou trošku víc jedovatý. No je, můžeme tady zkusit, tohle křoví taky nejde, ale můžeme tady zkusit zatřepat ze stromem, jestli včely, no, protože nás pobodají, tak i nějaký ten med jsme získali. Jo, tohle jde vykopat, to je dobrý. Tady samozřejmě druhý strom s medem. Dokonce i nějaký vosk jsme z toho získali. Tady potom jdou obnovit ty úly a jde to teda opravit, ale potřebujete na to zase technologii. Jako chov včel. Včely se asi nepěstují. Včely se asi budou chovat. Sbírat víc ještě tady těch bobulek. Jsem se teda rozhodl, že upečeme dorty. Proto i ten med, i ty bobulky.
Tady další. Tak úplně jako miminka se asi nechovají, ale jako pěstovat se určitě nebudou. Teda ještě tady jedno šlahounisko. Tady teoreticky nějaký šutry můžeme nakopat. No a můžeme jít zase spát, abychom se doléčili a doplnili energii. Moje, už jsme dovypalovali aspoň to sklo. No, nevím, já žádnýho, no, vlastně znám jednoho včelaře, ale s tím jsem se, na tohle téma, jestli se teda včely chovají nebo pěstují, nebo co se s nima dělá, jsem se teda nebavil. Ale tak, když jsou teda možné obě dvě varianty, tak proč ne? Ještě nějaký drobky z talíře. Když si posunu joystick, abych viděl i na to, kolik je hodin. Ne, že bych jako chtěl nějak brzo končit, ale přeci jenom... Nechci to naopak jako ani moc protahovat. Přece jenom práce zítra nepočká. A jo, už vím, co jsem to zase chtěl. Chtěl jsem sem. Počkat na obchodníka. On by měl každou chvíli dojít, on chodí chvíli před rozedněním. Takže můžeme tu chvilku zase počkat. Já aspoň můžu třeba, nevím, vodný ten špinavý talíř. No, vida, už jde. Sičák jeden. Co jsme chtěli, tak semínka, ale ne hroznů, ale toho chmele, jenže, jak tak koukám, tak on chmel neprodává. Jo, kdo tady prodává chmel? Jsem se takový trošku zmatený. Já jsem myslel, že to je právě tady obchodník. Tady Horadrek taky, myslím, neprodává. Mimochodem prodává třeba ty onion ringy, jo? Takže kdybychom chtěli, tak je nemusíme vařit. Můžeme si tady 5 onion ringů koupit za nějaký stříbrňák. A bylo by to mnohem jako asi efektivnější. Na druhou stranu, když tady popovídáme s paní Chainovou, tak jsou tady právě tyhle ty recepty, například na koláče. Tak nás někdo tlačí trošku pryč, ale jo, třeba právě na ty koláče by se nám to hodilo. Protože budeme moct udělat právě ty grape pie. Když se na to podíváme v technologiích. Jo, tak dávají mimo jiné ten circumspect, který zvyšuje počet bodů, které získáváme při studování věcí. Přemýšlím, kdo teda prodává nějaký ten chmel, možná mlynář? By to nedává moc smysl, aby mlynář prodával chmel, ale třeba je to chlápek šikovný a pracuje ve víc biznisů. Teda říká tady, že
Mlín je teda pokažený. Protože jsme s ním ještě předtím nemluvili. Moje, tady si všimněte krtka. Jo, prodává chmel, prodává. Jenom zase. Tier 2. Jo, jako o něm můžeme tak jako nakupovat. Nakupovat mouku. Prodávat mu mouku. A tím pomalu si zvyšovat ten tier. Jenže to je... To je prostě hloupý, tenhle mechanismus. Když prostě potřebujete něco, tak mu prostě nechcete kvůli tomu prodat 150 mouky, jenom protože potřebujete od něho koupit chmel, jako to. Mohlo by to třeba ovlivňovat ceny, jo? To bych ještě bral, že prostě se s váma nemá tak rád, nebo se s váma nechce kamarádit, nebo něco. Takže vám napálí trošku tu cenu. No, zasadil bych obilí, abych mohl dělat mouku, ale nemám na to zase tady semínka. Se můžu vrátit zpátky tady k farmáři a nakoupit nějaký semínka a tady obilí. Mimo je tady jsou ty mochomůrky, ale to nemám technologii, ty prostě neumím sebrat. Jo. Člověk z města neumí sebrat mochomůrku. No, dáme tady jako stříbrňák a něco za semínka, ale vysadíme obilí, sklidíme obilí, škoda, že můžu sklidit třeba celé tohle pole, uděláme z toho mouku, i když on myslím prodává mouku, jo, myslím, že prodává mouku, takže prodáme mu mouku, tím si zvýšíme ten týr a budeme si moct koupit semínka na chmel, jo, takže no, semínka chmele spíš. No, takže to je jako herní logika téhleté hry. Ano, hnůj. Semínka. Hnůj. Semínka. Hnůj. Semínka. Tak mrkev ještě není. Tady máme nějaký ty bodíky. Pak to přepálíme asi ještě jednou. Uděláme si to ty lepší flašky. Abychom bodíků měli víc. Teď už... No potřebujeme 20, takže to možná zvládneme z tohohle. Abychom mohli zkusit udělat ty fertilizery. Začít třeba vylepšovat tady víno. No, dokonce nám padlo jedno semínko navíc. To se málo kdy stává. Tak zasadíme znova. Co my, no, tak jako teď spíš běháme a jako děláme jenom takové drobnosti. Mimochodem, můžeme udělat to brewing. To je taky možná, jako, sice nám to na nic, jako potřebuje oboje dvoje, ale to otázka, jestli teda spíš dělá to fertilizery a tím, jak budeme dělat fertilizery, jak si nafarmíme body na ten brewing, abychom mohli pak to pivo jenom uvařit. Nebo naopak, že uděláme brewing, postavíme si tady brewing stand, pak nám to bude čekat, budeme farmit body na tohleto, jo. Takže možná bych radši udělal nejdřív ty hnojiva. No. Zase tímhle hloupým způsobem skipnem čas. Jako mohla by tady být nějaká funkce. Že by to aspoň třeba samo klikalo, jo? Že bych nemusel tady mlátit do mezerníku, což asi když budu chvíli mlčet, tak to možná uslyšíte i v tom mikrofonu. Když pořádně zaberu, tak to slyšet určitě šlo. Ne. Vyspíme se proto, abychom právě přeskočili čas. Abychom nemuseli čekat real time, než se vypálí to sklo. Za to budeme mít právě ty modrý body.
Pak budeme chvíli tady pobíhat a řešit teda nějaký to, nějakou tu výrobu hnojiva. Dobře, chybí nám jeden bod. On se teda jako udělá, ale můžeme tady hypnotizovat spolu tadyhle progress bar. Teď se pohnul. Tak máme další bodík. Že teď už můžeme se naučit technologii Simple Fertilizers. Pak jsou tady ještě pokročilejší. Jo, ty jsou samozřejmě lepší, ale no, víte jak. Technologie, bodíky, tyhle věci. A když vlezeme pod kostel, kde máme takovou tu alchymistickou dílničku. A podíváme se, co je potřeba teda na ty fertilizery. No to jsem mohl, protože jsem na to zapomněl, ale nemohl, protože jsem na to zapomněl. Já budu, zkusím na to myslet. Tak vidíte, co potřebujeme. Potřebujeme, když chceme dělat kvality fertilizer, co je to, co chceme, tak potřebujeme pít. A potřebujeme growth enhancer. Problém je, že zase nevím, jak se tohle vyrábí. Takže zase si otevřu wiki a podívám se. A na growth enhancer potřebujeme popel, ok, potřebujeme spálit nějakou mrtvolu, a life solution. Nicméně life solution získáme life solution, když použijem brain, maggot nebo yellow flower. Protože máme mozky, tak využijem mozky. A podíváme se hlavně, co je na to potřeba. Myslím, že solution je ten handmixer, ale jo, solution je handmixer. Tady máme nějaké ze dva mozky. Máme je dokonce vystudovaný. Takže to nemusíme řešit teď. Oslík by nám to mohl by dovést nějakou mrtvolu, abychom ji mohli spálit a mít nějaký ten popel. Jo, je to tady. Naštěstí. Jo, padají z toho ty life solutiony dokonce dva. V případě, když bychom neměli mozky, mohli bychom použít třeba ty červy. To se taky případně nechá. Mimo jiné, nemáme hotovou studii tohodle. Jo, ta by měla být jenom za vědu. Měla by nám dát 5 bodíků. Tak, 5 bodíků. Celkem za nic. Tohle je za zelený bodíky, tak teoreticky bychom mohli vyzkoumat konopí. A celkem si to boostnout o nějakých 40 nahoru. Zároveň tady pero a ingoust taky by možná nebylo špatný trošku zkoumat. Protože to dává taky nějaký ty zelený body. Takže takhle, samozřejmě i těma výzkumama, jo, to je asi nejlepší zdroj jako bodů. Pokud máte ještě co zkoumat. No, life solution si uklidíme. Tyhle věci taky. Potom budeme tam potřebovat nějaký ten popel, to už jsem říkal, budeme potřebovat mrtvolu. Budeme potřebovat nějaký špalky, tak teď si můžeme zrovna připravit. Kdybych teda nebyl tak akční a nesypal všechny ten popel tady do uren, tak samozřejmě by to bylo lepší, protože bych ho mohl zrovna použít. Tak poslední flaška tady. No, teoreticky, díky tomu, že oslík nemá mrkev, tak by tady měl zůstat stát a požadovat další mrkev, jinak že mrtvolu nevyloží. Takže my bychom mohli mu tady další mrkev naložit. Nevím, jak je to vymyšlený, kdy teda jako on chodí nebo nechodí. Přijde mi, že je to takový hodně náhodný. Tak. Děláme to asi tedy takhle. Tady teda necháme dělat další kompost.
Co ho budeme potřebovat na výrobu těch hnojiv. Tady naklikáme hromadu mrkve. Tak. V rychlosti. No a... potřebujeme ten popel, no, takže zase stojí to tady na našem komunistickém kamarádu Oslíkovi. Aby teda dovezl nějakou mrtvolu. Teoreticky bych nějakou mrtvolu mohl třeba vykopat a jako spálit i takhle, ale to není úplně efektivní, co se týče peněz. Je lepší počkat, až co doveze Oslík. Zatím se jim můžeme aspoň připravit 8 špalků. A naskládat je tam. A půjdu k těm hradbám. Když už mi to tady stín připomněl. Že je taková věc, prostě začnete dělat něco, pak začnete dělat něco jiného, pak na tu předchozí věc zapomenete. Takže takhle. Využijeme zase teleportu. Protože když můžem, tak proč bychom to nepoužili? Tady si můžeme chvíli přetlačovat s nějakým pánem v kápi, ale bohužel pán je silnější a odtlačil nás. No, chtěli jsme teoreticky udělat nějaký ten dort. Čistě teoreticky budeme potřebovat nějaký vajíčka. A nějaký mlíko. Nakoupíme tady ve vesnici. Jo, naštěstí nejsou to žádný extra velký položky. Jo, je to prostě 10 měďáků za vajíčko, 10 měďáků za tady kousek mlíka. A někde tady by teda měl běhat koukol. Doufám teda, že tady bude. Jo, je tady takový malý hrbatý skrček. Jo, a vidíte, že vlastně tady se dá koupit potom výzbroj. Tady třeba ten nejlepší damascénský meč s nějakým drahým kamenem. Jo, my osobně teda máme tenhle ten meč, mám takový pocit, no dokonce i ten, jenom tenhle ten. Jo. Potom i ten steel sword není špatný. Můžete si udělat i steel armor. I tyhle, samozřejmě i tohle dokážete vyrobit, jenom teda technologie. No. Jo, nicméně tady jsme se nedozvěděli nic extra. Jenomže ten náhrdelník, jako ten Lord Commander, si jako rozhodně nekoupil, že to spíš byl jeho mladší syn, ale ten zmizel před několika lety. Takže pravděpodobně ten náhrdelník asi nikdy nenajdu, nebo nějak tak si posteskl tadyhle náš hrdina. Tak, vrátíme se zpátky. On by tam teoreticky mohl být ještě Snake. Možná už taky ne, ale případně bychom se na to mohli zkusit přeptat. Jak to teda je? A tak už tady není, no tak nic, tak kašlem na něho. A můžem se pustit do vaření těch večeří. Začneme teda s tím, co můžem. To jsou právě dorty. Tady uděláme tyhle ty pastry dout. Je to nejjednodušší prostě. Jo, mimo jiné můžeme dělat i z toho pastry a můžeme dělat i tady ty grape pie. Jediný co, tak bychom museli použít zlatý hrozny, aby ty, i tyhle ty jako koláče, no v podstatě je to koláč.
byly právě zlatý, jenže zlatý hrozny nemám. Kdežto, když použijeme tady jediný co, tak prostě vyrobíte dva koláče z jednoho těsta, tady vyrobíte jeden dort z jednoho těsta, no, takže co je efektivnější, pěstovat zlatý hrozny, nebo si koupit o jedno vajíčko, jedno mlíko víc, jo. Zbytek samozřejmě nazbíráte. Můžeme potřeba teda samozřejmě zatopit. Takže nějaký klacíky, nebo palivový dřív, jestli mám, mám. Nějaký ty klacíky mám. Tak. A můžeme tady upéct 5 dortů. Tím pádem máme v podstatě zákusek hotovej. Jo, potom musíme vymyslet, co použít. Právě jako nějaký ten předkrm. Jo, já osobně jsem za ty cibulový kroužky, přesně cibuli budeme potřebovat na ty hamburgery. Jo, nebo potom je tady možnost jako nějaký toast s cibulí. Jo, co jsou jediný dvě zlatý věci, co tady jsou. Možná kdybychom použili jenom třeba tady pancakey, takže nějaké jako palačinky. Tady víme, že použijeme ten dort. Dort říkám. A tady použijeme, já nevím, něco zlatýho. Tak máme jako šanci 97%, což je velmi velká šance, že se ho podaří. Ale pořád jsou tam ty 3%, že by se ho podařit nemuselo. A pak by to byly samozřejmě tady jakože vyhozený suroviny. Nebo něco takového. Mimo jiné dáme dort tady do truhly společně s lidskýma orgánama a podobnýma věcma. Určitě velmi hygienická věc. Nedoporučuji dělat doma. Takhle skladovat mrtvoly vedle dortů. Tak. Vyspíme se. Vyzbíráme i zbytek dortů. No, samozřejmě zbylo nám nějaký to těsto, pak bychom mohli použít. Třeba udělat si nějaký ty koláče a používat je na doplňování staminy a na ty buffy, co dávají. Dobrý, tady to necháme. A co dál? No. Mrtvolu by to chtělo. Oslíku, kde seš? Makej. Máš tady mrkev? Máš. Jo, vidíme, že prostě i tady, když najedeme, takže tady máme 0-1, jo, že opravdu čekáme na oslíka. A nebo možná v městě nikdo dlouho neumřel, tak taky by mohl někdo umřít. Tak obilí ještě není. Zase tohle můžeme tady. No. Nemůžu udělat mrtvolu, jako nejde prostě dojít do města a seknout kováře do hlavy a tím ho zabít a mít mrtvolu, jo, to úplně nejde, jako jde mrtvolu třeba vykopat ze hřbitova a potom ji spálit a mít z toho popel, to by asi šlo. No, oslík dojel, výborně, máme mrtvolu. Můžeme udělat kremaci a mít popel a mít z toho hnojivo. V historii byl takový pán, který z lidí dělal hnojivo. A není to až zas tak dávno. Není to ani 100 let. No tady technicky je nám úplně jedno, jak tu mrtvolu, jak na tom bude její kvalita. Na druhou stranu je to tak super mrtvola, kdybych ji fakt jenom jako tady sebral krev a tuk, tak z ní mám 6 lebečkovou. To je otázka, jako já myslím, že spíš díky tomu, že ta mrtvola je fakt takhle kvalitní, tak prostě ji radši, ne, nechci maso, chci tuk, ji radši pohřbím. Jo, protože mi dá opravdu velkou kvalitu, no, velkou, no, plus 6, až plus 6, ke kvalitě hřbitova, což je lepší, než jenom tak spálit. Takže, tak tohle, no. A budem doufat, že nám oslík přinese nějakou další mrtvolu velmi rychle a že bude nějaká úplně hrozná, že bude mít 20 červených lebeček a žádnou bílou a nebude mi líto jí spálit. Ne, popel ze smeltění byl v té alfa verzi, no v té pre-release, no early access verzi, nebo jak to nazvat. Teď bohužel už není, teď už je jenom ze spalování mrtvol.
Jo, vlastně tohle tam můžem hodit. Jo, nebo nevím, že by tady byl recept v tom smeltění, ze kterého by padal popel. Jo, takže tak. A ono, hlavně tam toho popela padalo tolik, že člověk nevěděl pak co s ním, jenom to házel do bedny, jo, takže na druhou stranu tohle využití má jako nějaký smysl. No a teď bychom potřebovali teda čtyři modré bodíky. No ano, vždycky ho vypadávalo s věcma, co tam člověk vypaloval, to jo, ale jakože teď, jo, že tam není jakože něco, z čeho by to padalo jako za smeltění. Nepotřebujeme až za stolik těch zelených, to je celkem fajn, můžeme tady sklidit teda ještě to obilí. No pro jistotu se nám samozřejmě vrátila naprostá minima tady semínek. Ale to dobře, to až zas tak nevadí. Tohle jede. A uděláme z toho teda mouku a půjdeme ji zkusit prodat. Jo, mimo je zase hloupé. Mouku děláte ze čtyř tohodle. Takže když máte 37, tak jako použijete 36. Jo, kdyby se to dělalo jako 1:1, což ono to je 1:1, ale musíte to dělat po 4, tak by to bylo lepší. Jo, mohl by z toho padat jako tady zelený, já jsem jde toho po dvou, že by z toho padal jeden zelený a trvalo by to polovic doby. Tak by to možná bylo jako líp to se, by se to dělalo než takhle. To, že jsme se unavili dělání mouky, tak můžeme jít spát. Doděláme tu poslední. Vezmeme ještě tady struhly, co máme. Místo to tam hodíme jenom to samotné obilí. Máme 47 kousků, což není špatný. Tak to pojďme zkusit nějak vytradovat. Teoreticky tady bych mohl udělat ještě mít jednu vodu, tak můžu udělat ještě dvě skla. Takže jeden modrej, no. Zkusíme. Dobře, stejně tu vodu potřebuju. Jak je to s kyblíkem vody, už jsem tady ukazoval, myslím, dvakrát nebo třikrát, tak už to nebudu opakovat. Vidím, co si tady hodíme. Hodíme do truhly. A když jdem okolo, tak můžeme dát vyrábět další. Tadyhle kompost. Zajdeme za mlynářem mu prodat mouku, protože to je tak přesně, jak svět funguje, že dojdete za mlynářem a chcete mu prodat mouku, co jste si sám vyrobili. Mrtvola. Děkuji, oslíku. Co jste si vyrobili, protože mlynář má určitě málo mouky. No dobře, možná, že má pokažený mlýn, tak ano, ale nevím, myslím, že takhle svět fakt nefunguje. No, vydělali jsme si 3 stříbrný, což není špatný. A trošku to poskočilo. Tak. Budeme toho potřebovat asi trošku víc. Samozřejmě nedělat to, že jako koupíte mouku, prodáte a takhle dokola. Tím naskillujete, no, nalevelíte mu ten týr obchodníka. Problém je, že to stojí prachy, jako, jo, protože vy kupujete od něho dráž, než mu prodáváte. Jo, mlýn budem opravovat, ale až to je až příběhově. Zatím to nejde tak, že by jako mohl opravili hned. Tam musíme k tomu dojít až v rámci jednoho questu. Tak, no dobře, tohle je taková mrtvola, kterou prostě vyharvestíme. Vybereme z toho všechny ty příjemné části. Což má všechno krom těch základních, jak kdyby orgánů, prostě mozek, střeva a
srdce. Protože maso se bude hodit. Přeci jenom z něčeho ty burgery udělat musíme. Jako na druhou stranu je to krásná mrtvola, jo, jako. Má jenom jednu červenou. I lepku, tak už má dvě červený, ještě kůži. Ta se přece taky může na něco hodit, třeba nějaký kožený brnění. No, a pojďme to spálit, abychom měli konečně ten popel. Tak, můžeme se tady ohřívat u táboráku. No dobře, u pohřební hranice, ale to je skoro to samý. Tak se kolem sejdou lidi, kteří no, se na to dívají a pak jdou pryč. Nevím proč, já jsem dneska nějaký takový unavený. A to jsem spal dlouho, jako to jsem šel spát včera. Možná jsem ještě před 9. No, když nebude mrkva, tak prostě oslík nebude nosit mrtvoly, no, to je jednoduchý. Jo, respektive on tady zůstane stát s tom naloženou mrtvolou a dokud mu tam nedáš mrkev, tak ji nevyloží a nejede pro další mrtvolu, jak kdyby. Tak, sůl můžeme vyložit. Tohle tady můžeme nechat. No a pojďme teda trochu alchymie, jediný co. Tak ještě si vezmeme nějaký ten hnůj. Takže budeme taky trochu potřebovat. Vezmeme si ho, když už tak už 20. No ano, ale on chce 10 mrkví, takže 5 týpek ve městě a 5 ty. Protože se cítí vykořisťován jako ta dělnická třída. Myslím, je to hrozný komunista, jako nejradši bych mu naplácal nějakým bičem, aby makal, ale no, bohužel, no, ta hra si určuje svoje pravidla sama. Tak, tady zkombinujeme teda popel a life solution. Nevíme, co to teda dělá. Respektive víme, protože jsem se ho přečetl na wiki, ale kdybyste nepoužili wiki, tak samozřejmě nevíte. V momentě, kdy už to objevíte, tak už jako už to můžete dělat takhle normálně jako recept. My si vyrobili 4 growth enhancery a uděláme z toho tady 20 hnojiva, kdyby mi teda na to vyšla energie. A já aktuálně u sebe nemám nic, čím bych si mohl energii doplnit. Tak to uděláme. Tohle jsem tady chtěl taky nechat. Takže to uděláme jednoduše a prostě půjdeme se vyspat. Doděláme dalších 10 tady toho hnojiva. Mimo je tohle hnojivo dělá to, že je šance, že vám třeba když zasadíte stříbrné nějaké semínka na pohnojenou půdu, která je pohnojená tímhletím, tak je šance, že z toho získáte zlatý semínko. Jo? A tak si můžete nafarmit teoreticky zlatý semínka. No a pěstovat samozřejmě pak zlatý věci. Tak já vím, že je neděle, že bychom měli jít do kostela. Ani nevím, co se stane, když jako neuděláte ten obřad, jo. Myslím, že tam není asi žádný postih. No, ještě co udělám, tak zkusím tady to hnojivo vyzkoumat. Přece jsou za to zelený bodíky. A ne úplně málo zelených bodíků, OK. No. Tak, opět ta stejná ceremonie. Tak a navalte prachy. Každý 33 měďáků, no není to mnoho, ale lepší než nic. Tak jinak samozřejmě vidím tady
Zase příběh a víra za vyspovídání. Tak, tohle si můžeme zrovna nechat tady. No a můžeme jít hnojit. A hlavně co, tak budeme chtít víno. A když teoreticky přemýšlím, si vůbec budeme potřebovat něco zlatý víno, ale... asi by nebylo špatný ho mít, případně nějaký semínka připravený. No minimálně, možná se ho spíš necháme na ten chmel. Jediný co, tak akorát to víno teda sklidíme. Jo, jinak vidíte, že tady můžeme poce dát i ten quality fertilizer, jak se ukážeme na tomhle. Vidíte, že tady tohle je jako bronzový, nebo měděný, ale tady už je to zlatý, jako stříbrný, ne zlatý. Zlatý by to bylo, když použil ještě o ten jeden level. Ten jeden level lepší. Mimo je, jde to na to já několikrát, ale nemá to myslím žádný efekt. Jediný, co se na to můžete vypotřebovat, když se ukliknete. Což není úplně dobrý. Tak rozdělíme to, já nevím, tady necháme těch 8, když už jsem tady dva použil. Je semínka tady necháme. Zbytek použijeme na poličko důle. S tím, že tady budeme teda sadit nějakou tu cibuli. Problém je, že na cibuli nemáme semínka, musíme zase obchodovat a no, taková ta otrava. Tak, mekev už zase vyrostla. Tentokrát bez ztráty semínka. Což zní teda hrozně, ale no, nebudem to radši rozebírat dál. Teoreticky tyhle ty věci by měly jít prodat. Mrkve, no. Prodáme taky. Zatím tam oslík má dost, akorát zase je noc. Tak teoreticky cestou. Cestou můžeme jako švihat mečem, že to nikam nedojdem. Takže se ho necháme až zase k posteli. Víš, ono je to půl noci, no tak. Možná to vystačíme si s tím jenom takhle. No, budiš. Než tam dojdem. Tak, tady máme zase nějaký modrý bodíky aspoň. Kdybychom si teoreticky mohli pak odemčít i to vaření piva. Máme 17 stříbrňáků, což není mnoho. Přemýšlím, jestli teda jako zkusit to nějak vyobchodovat s tím mlynářem. Ať tady nemusím čekat, než by vyroste obilí a zemlet a prodát a takhle furt dokola po nějakých 3 až 5 denních intervalech. Zároveň bych chtěl tady odemknout aspoň i ty cibulový semínka. Tadyhle u farmáře. No, tady zase potřebujeme hromadu tady té reputace. No, vidíte, že to moc neposkakuje. No, i tady můžeme nakoupit mouku, jo, jenom tady stojí 12 a u toho mlynáře stojí 10. No, to dává to smysl. No, to je za 25, to už je moc. Budeme chvíli klikat. Takže nějakých 5. Jo, vidíte, teď se to dokonce trošku ubralo, protože jsme od něho něco koupili, jo, to, což jako moc nedává smysl. Jo, teď se přidalo teda trošku víc.
A my už nemáme 20, už máme jenom 19. Možná tohle bude lepší to tahat takhle. Tak dobře. Ještě nějakých, řekněme 50. No a zítra se teda odemkne tenhle tier 2. Ale je to prostě hloupý. Je tohle je prostě hloupý systém. Jo, vy musíte jako, buď mu teda prodávat věci, které vyrobíte. Dobře. Jo, ale proč není třeba možnost jako mu věnovat přímo 4 stříbrňáky a odemknout si další tohle. Jo, proč to musí člověk dělat, že koupí, prodá. Jo, možná to vidím jenom já nějak jako složitějc, než to viděli autoři. Že opravdu budete muset prodávat, vyrábět věci a prodávat to těm obchodníkům, abyste s nima získali nějakou tady jako reputaci, ale přijde mi to prostě zbytečný, tohle tam mít. Jo, nebo aspoň, kdyby to aspoň třeba záviselo na reputaci jako přímo s tím člověkem, že prostě plníte pro něho questy, ok, tak by vás měl mít rád. Jo, a měl by vám prodávat jako víc věcí, než jenom ten základ. No, nicméně tady. Tohle dobře, vezmeme to dovnitř. Už tam máme ten jeden kousek v bedně. A víc modrých bodíků. Ne teda o moc, ale nějaký zase z toho padly. Tak, tak. No. Přemýšlím. No, jedno z toho je kebab, jedno z toho jsou dýně, jedno z toho je medový pivo. 3 jdou koupit. Kde získat ty další 2? No zase, mohli bychom utratit hromadu peněz, který aktuálně zase už nemáme. Koupit ty recepty nějaký. Na druhou stranu, co? Tak peníze budou. Možná někdy. Jako tady pies máme, tak můžeme koupit tady tasty and healthy. Koupíme to všechno, kašlu na to. Takže nějaký pečený salmon je pstruh. Losos, něco takového. Možná. Jo, tady jsme se aspoň naučili třeba ty palačinky. Tady jsme teda známili paní Charmové, že jsme teda nemohli najít nějak ten její náhrdelník. Ona teda, že by chtěla voňavku tady paní Chainové. Ale že zase potřebuje pomoc. Že mám zanést její sestře, což je Kloto v bažinách. Tadyhle nějaký košík s jídlem. A zároveň, že mám cestou nachytat 12 žab. Protože ty potřebuje na dělání nějakého toho parfému. No, budiš. Chytání žab je, no v podstatě je to z fishingu. Jo. Zkoušel jsem to. Místo žab jsem chytal úhoře. Přitom jsem používal to, co jsem asi jako měl používat. Nevím, proč to je takhle hloupý. Moje mám ještě příběh, takže si můžu uložit pod kostel. Takže žáby jdou naštěstí zase koupit jenom peníze. Jo. Problém tohodle všeho jsou vždycky peníze. Aha. No a teď můžu jít zpátky uložit zase ten příběh. Jo, tohle je ne úplně dobrý. Nebo ne úplně dobrý. Jako když hrajete jako sami a nestreamujete to.
tak to není až zas takový špatný. Jo, protože prostě tak si uděláte zacházku, budíš, ale... tak to bylo zrovna ta nejhorší, no, ne úplně nejhorší varianta. Ale byla to ta horší z těch tří. No, ta střední. Tak, máme jsme teda tří lebečkovou mrtvolu, tu pohřbít můžem. Tam nejde tak ani o to, kolik máte těch bílých lebek, jako hlavně, abyste tam neměli ty červený. Jo, to je možná spíš důležitější. Tak to uděláme. Tak. Zase nějaký jako Braille certificate a tyhle věci, což ano, mohl jsem je prodat, když už jsem tam byl. Když už teda jdu tímhle směrem, tak můžeme zajít zase do bažin. Pak se teleportneme zpátky. Aspoň, že tak to jde, jako... Aspoň ta cesta tam, dobře se motáte bažinou, když jste si postavili mostek, no kdybychom si postavili tady mostek, tak by to bylo asi lepší, ale... To bych se na to musel za prvé vždycky vzpomenout, za druhý si pamatovat, co na něho je potřeba. A za třetí chodit taky tam, a kam mám. A ne naopak. Na druhou stranu začíná noc, že kloto tam stejně nebude, takže buď počkáme do rána. A se můžeme zrovna otočit a jít pryč, ale tak... Když už sem jdu... Tak už to udělám. No. Kolik máme, no? 7:45. Viděl bych to ještě, no, ještě chvíli hrát můžu. Pak už to vidím na nějaký večerní, takový ten chill, kdy si já nevím, pustím něco na Netflixu, nebo tak něco, na YouTube možná. Půjdu už pomalu zhibernovat. Zítra to bude náročný den v práci. A ještě do toho začalo pršet. Naprosto super. No, vidíte, že prostě díky tomu, že je noc, tak prostě ten vendor tady není, jo, je to nějaký den denní cyklus. Naštěstí za chvíli bude zase ráno, takže tady počkáme chvíli. Xvideos jsem neříkal. Navíc na Xvideos ani jako běžně nechodím. Mi třeba někdo poslal link, tohle je dobrý, na co se podívej. Jo, ale jinak ne. No, zmoknu, no, tak co už. Vždycky je to ve hře, tam to nevadí. No, deštník tady taky není, takže můžeme čekat, no. Samozřejmě jsem tady mezi tím proklikal Discord, přišel si nový věci a tak, ale to je ten problém, že ta hra se u toho pauzne, takže si člověk stejně ten čas neušetří. Spíš tady třeba si podám telefon a můžu koukat chvíli na telefon. Tak, aspoň, že přestává teda pršet. Dneska je tady obchodník. Přijímš, jestli jsem s ním něco chtěl, asi ne, jako stejně nemám ty jako dinners hotový. A, výborný, klotu už je tady. Tak já tady zase zavřu. Zase tady zavřu. Telefon. Můžeme pokračovat ve hraní.
Tak dáme jí samozřejmě jídlo. A tady vidíme, že se ty žáby od ní můžeme koupit, jo, jako, že je to hloupý, potřebuji jich 12. Dobře, druhá věc, že nemáme peníze, jo, ale koupíme dvě. Ne, za 10. A pak koupíme dalších 10, až budeme na to mít a prostě sem zajdeme a uděláme to takhle. Což technicky. Můžeme prodat ty, zase ty buriály. No a technicky. Když koupíme 5 cibulových kroužků, tak budeme mít další komponentu do naší večeře v podstatě hotovou a nakoupenou. A nebudeme muset řešit, jak je vyrábět a tohle. No. Jako ano, pořád potřebujeme tu cibuli na ty burgery, ale už nemusíme řešit ty kroužky, kde vůbec se na ně naučit recept. Jo, nebo takhle. To ulehčíme tím, že prostě investujeme peníze. Byť jsem od začátku hry říkal, že potřebuji šetřit, protože peněz je málo a protože bla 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 bla, no. Víte jak. Jo, samozřejmě, že tady nemáme místo. Tak to uděláme ještě takhle. Že tyhle ty questové věci plácnem sem. Můžeme tam hodit i ty žáby asi teoreticky. Byť teď už zase peníze mám, takže žáby se nechám u sebe. Ještě můžeme nechat i tu víru. No, dobře. No, protože ono, vždycky ten inventář toho obchodníka se každý den jak kdyby refreshuje. Jo, nemůžete ho vykoupit. Jako ano, ten jeden den ano, ale další den bude obnovený. Takže technicky ho nemůžete vykoupit v nějakém dlouhodobém horizontu. Dobře. Tohle by bylo. Potřebovali bychom ten chmel, jo, to je to, co jsem tady řešil. Což znamená, krom toho, že tady pozbíráme tu hromadu flašek a bodíků, co se tady vyskytly. A odemčeme si technologii na vaření piva. Tak zajdeme zase za mlynářem, protože teď už by to mělo být jeden den. A už by měl mít odemčený tier 2 recepty. No, tier 2 prodejní věci. Takže technicky bychom od něho měli koupit nějaký ty semínka chmele. Nemůžeme koupit přímo i chmel, jo, to jako taky asi jde. Ale když koupíme semínka, tak se ho pak můžeme pěstovat sami, což je samozřejmě výhoda. A tady nám jede další mrtvola. Ale ta už nás tolik nezajímá, no. Tak. A máme tady jenom obyčejný semínka, jo? Takže buď to vypěstujeme z tohohle, nebo bude muset odemykat další týr, kde on pak tady má i zlatý semínka, jo? Nemusíme nic řešit, jako... Mimo jiné, ty semínka má jenom jedny. Což je taky hloupý. Ale nenaděláme s tím asi nic. No samozřejmě, abychom zasadili, tak potřebujeme 4, takže možná tak budeme chodit každý den a koupat po jednom semínku. Ach jo, tohle je fakt hloupý a ještě jednou hloupý. Ale až bychom někde v dungeonu ještě si vyhrabali nějaký právě semínka a jo, jenže tohle ty hops. Hops, bohužel nemáme. Tohle taky není ještě narostlý. Koukneme na mrtvolu. To bude možná to nejlepší, co teď udělat. Dokud je ještě čerstvá. Tohle je dobrá mrtvola. To ten oslík nosí nějak jako rozumně. Jo, samozřejmě potom dojdeme do bodu, kdy budeme potřebovat z těch mrtvol získávat ty různé části. A to už je budeme potom ve velkém spíš upalovat, protože budou mít tu kvalitu hroznou. A my si nebudeme chtít kazit hřbitov.
Jo, potom samozřejmě ty hroby necháváme zatím jenom tak jako nahrubo, jenom zahrabaný, takže to můžeme udělat náhrobky a ohrádky a tyhle věci. To už je potom zase to nejmenší asi. Jdem za nějaký šutry. Tak si tady všiml, že mi dochází lopata, takže můžeme ji zrovna opravit. A odneseme si semínka chmele tady nahoru. Protože samozřejmě tady to dokážeme zasadit. Jo, tady vidíte. Ale zase potřebujeme 4, což je hloupý. Tak. Tuk a krev si schováme. Možná z tuku bychom mohli vymačkat teda olej. Nevím, jestli by to šlo tak i jako u reálného. Kdybyste vzali sádlo, což v podstatě je tuk, sice teda třeba z prasete, ale od lidského tuku se asi nebude až za stolik lišit. A když by se nějak jako hodně zmáčkli, že by se z toho stala jako tekutý olej. Na druhou stranu sádlo je přeškvařený, ale nevím, jako možná to radši ani nebudu zjišťovat. Byť krabičku sádla mám v ledničce, jako, ale tak zase se nesmí s nějakýma těma experimentama moc přehánět. Jo, ještě jedna věc, co jsem se chtěl podívat. Co budeme potřebovat na to, abychom mohli vařit pivo, tak je tady brewing stand. 24 šutrů a 4 simple iron party. To bychom taky mohli dát dohromady. Máme 2 simple iron party, takže můžeme udělat 4. OK, no problém. A 24 šutrů, máme 20. Takže z logiky věci nám chybí 4. Kachní olej, nevím jak se dělá. Ale jestli víš, tak mi můžeš poučit. Budu rád za další zbytečnou informaci do svého života. Protože to je možná tak jediný, co se vždycky pamatuju. Abych si pamatoval důležitý věci, to ne. Ale abych si pamatoval kraviny, tak to mi jde. Já vím, že teda mám těch šutrů víc než jako těch, já nevím, 6 nebo kolik jsem potřeboval. Ale takže už jsem se vypravil tady na výpravu za šutrama, tak už jich můžeme natěžit víc. Dobře, už jsem to asi vytěžil. No a tohle nejde jako vykopat nebo jako nějak odstranit. A je to tak trošku neviditelný, jak je to z tenkých klacíků. To člověk furt zakopává, nebo aspoň teda já, no, nevím, jestli je to tím, že je to fakt tak neviditelný, nebo jsem prostě jenom dement, ale no, víte jak. Se stíhačkou mi to nejde, s krumpáčem mi to nejde. No, to je pak těžký, co s takovým člověkem. A máme 28, tak ještě tohle. Můžeme se vrátit, postavit si teda nějaký ten stojánek, spíš nějaký ten, tu stanici na vaření piva. No, jak byste přeložili jinak stand, no jako. Gulag. O, ano, to je možná tak dobré řešení, co se mnou. Asi třeba sem do rožku, ono to je asi jedno. No, potom dáme dohromady vodu. Tady chmel, naštěstí ho není potřeba nějak extra moc. A kvalita přímo souvisí s kvalitou toho výsledného piva. Že stačí mít zlatý chmel a máme zlaté pivo. A pak samozřejmě potřebujeme ještě obilí. Potřebujeme teda i zatopit, jo, ale To už pom nasekáme jenom nějaké palivové dříví. Tak zbytek šutrů můžeme nechat venku.
No a co pro dnešek? Můžeme ještě nasekat nějaký to dříví asi. Jo, to potřebujeme zase nařezaný špalky. A máme další mrtvolu, ten oslík se činí. Tak dáme tam plný palivo. A já půjdu rychle zkontrolovat tu mrtvolu, protože pokud je čerstvá a bude jako kvalitou zase fajn, tak by bylo škoda, aby se zkazila. Pokud nebude fajn, tak ji tady prostě necháme a dáme si chvíli od mrtvol. Zase krása. Problém je, že mi nevyjde energie. Nejsem si jistý, jestli ta mrtvola takhle jako vydrží. A co bychom mohli? Tak můžeme tady dát péct jeden dort a já jeden dort s ním. Ha, a bude. Ne, nespát, probudit se. A takhle jeden dort požijí. Zároveň mi to hodilo právě tady ten circumspect. A mám hlavně skoro plnou energii. Jo, energie máte, myslím, že to je 100. A mě to doplňuje 95. A co s rybařením? No, chápu, že ten Twitch to trošku zalagoval, že asi ta prodleva mezi tím, co já tady jako reálně streamuju, tím, co vy vidíte na Twitchi, bude asi velká. Ale zkuste tam případně trošku udávat aspoň ten kontext. Než jenom jako jedno slovo, protože ono pak... Chápu, že třeba jako reagujete jako hned na to, co říkám v tom videu, ale pro mě je to třeba půl minuty zpoždění a fakt si nepamatuju, co jsem před půl minutou říkal. Jo, zvláště, když je takováhle nějaká jenom blbá narážka, kterou pustím hned z hlavy. Jakože, jo, že jsem se ptal, co dál, a teď jak on říká, teda rybaření. Jo, samozřejmě rybařit nebudem, to je, jako můžem si to ukázat, až teda splním quest, abych získal udici, ale to je asi nejhloupější činnost, co se v této hře dá dělat, podle mě teda. Jo, může, chápu, že někdo to může mít jinak, ale podle mě je to fakt to nejhloupější. Máme ty žáby, máme. Ještě tady necháme krev a tuk zase. Máme už 18 krve, což není vůbec špatný. Máme dokonce, no chybí nám jedno obilí, bychom mohli uvařit dvě várky piva. Což bude, myslím, potřebovat. Takže já půjdu zasadit pro jistotu další obilí. Přece jenom potřeba. Třeba obilí nepodcenit. Můžeme teda zasadit další mrkev, když už jsme u toho. Tak. A tohle nám tak akorát vyšly semínka. A skočíme za kloto. Koupíme zbylých 10 žab, na což bychom snad měli mít peníze. Na žába stojí, myslím, 10 měďáků, takže to je nějaký stříbrňák a něco. Budeme to odevzdat paní Charm Chainové. To se trošku plete, obě jsou na Č. Charm a Chain. Tím pádem Horadrik je příjmením Chain, jako logicky, že? No a... To by mělo být tak nějak, jako potom samozřejmě získáme ten parfém, ale musíme ho odevzdat stejně až ve správný den zase. Tím si zase trošku pohneme, trošku s těma questama. Trošku. Tak, zase motání se v bažinách, což je super kratochvíle.
Štěstí, teď snad zaklo to nebude muset už nějakou dobu zase chodit. Takže co dle mě jinak asi hrábne. Prosím, 10 žáb, no dokonce stojí jenom 5, jak kdyby, jo? No teda s každou tou žábou, kterou koupíte, no každou věcí obecně, se ta cena zvyšuje, takže jako tady stojí 5, koupíte 10, člověk by si řekl, bude to 50, ne, ono tím, že se cena zvyšuje, to je 79. No, zase trošku logika hry, ale většinou teda to bývá, takže když kupujete víc věcí, tak dostanete třeba nějakou množstevní slevu. Tak dáme. Za prvé jídlo bylo doručené, za to dostaneme 10 reputace. A když dáme 10 žab, no teda 12 žab, tak máme dalších 10. Tak si můžeme vzít ten parfém. Tohle už všechno jsme se naučili. Tady můžeme prodat zase nějaký ty Burial certifikáty. Takže teď potom si musíme promluvit s paní Charmovou. Možná slečnou spíš. Bude to tak. Nicméně ještě mě napadlo, že bychom mohli za Inkvizitorem promluvit si, jestli by teda pustil chudáka cigánskou ženu. Hlavně teda proto, že nejenom, že to je chudák, ale hlavně proto, aby nám cigánský baron řekl, jak to bylo s tou Esmeraldou. Vzhledem tomu, že právě je den Inkvizitora, tak proto mě to vlastně napadlo. Já jsem na to takhle nemyslel. No, je potřebujeme 60. Můžeme mu teda říct, ať se podívá na ten stan. No. Potom samozřejmě, když tam naložíme to jídlo, tak můžeme samozřejmě prodávat, budeme za to mít peníze, to je důležitý. Nicméně, aspoň jsme si tím zvýšili reputaci. Takže můžeme říct, že jsme teda jako hodni hlídat ten Witch Hill sami. A zároveň, aby pustil tu ženskou. Jo? Takže vidíte, že teď už ty stráže tady nejsou. A my můžeme, no máme přístup tady k tomuhle podstavci, kde vidíme, že na emitor potřebujeme Salty Fork, Mirror of Pride a Eternal Burning Coal. A na hlaveň potřebujeme Golden Angle, Endless Notebook a Necklace. Mimo jiné, opět, máme 6 předmětů, což tak nějak koresponduje s tím, že máme 6 dní a 6 jako hlavních příběhových NPCček, jo, jako velmi překvapivě, teď asi jako dobře, možná někomu ne, ale asi většině došlo, odkud ty předměty budeme získávat. Jako. Jo, když to takhle sedí, jako 6 na 6. No. Nicméně, oslík nám přivezl další mrtvolu. Se činí chlapec, komunistická. Dobře, tahle mrtvola není dobrá. Tady by se nám možná tak podařilo z ní udělat 5, kdybychom opravdu trefili jeden z těch 3 orgánů. Tak zkoušeli jsme dneska srdce, to bylo dobrý, zkoušeli jsme mozek, ten dobrý moc nebyl. Tak zkusíme třeba vnitřnosti. Uvidíme, jak to má hra vygenerovaný. No a vnitřnosti ubrali ty dva bílí. Takže vnitřnosti tady někam zahodíme. A mrtvolu potom spálíme a budeme mít popel a tak dále.
aspoň nemusíme pohřbívat. Tam jsme získali hodně, hodně příběhů. Ha, nazdar, nazdar lišáčku. Dneska jsme hodně příběhů, tak si je půjdeme uložit do naší příběhové truhly. Mimo jiné vidíte, už máme druhý zlatý příběh. Když bychom k tomu měli ještě i ty správné perky, tak bychom mohli si udělat jako velmi kvalitní modlitbu a pak s ní vytřískávat o to víc třeba peněz. Je mi se úplně nejlepší jako jít takhle jako rychle spát. Hele, vede se celkem dobře, jako už streamuju tady přes 4 hodiny. Dobře, s nějakýma pauzama na odpočty a podobně. Ale... ale jinak se mám fajn, jako celkem to jde. Zase mě začíná bolet hlava, já nevím, jestli je to... Když hraju DCSko, tak je to v pohodě. Byť dneska by mě spíš z toho DCSka měla bolet hlava, protože to, co nám předvedl, tak nestálo za nic. Ale... nevím, jestli je to prostě ním Graveyard Keeper, no, tím, že tady prostě 4 hodiny v kuse mluvím, ale fakt mě vždycky jako v tom streamování tak trošku bolí hlava. Nebo jestli to tím světlem, protože většinou ho mám víc stlumený. Tak, podstatný je, že jsme teda osvobodili nějakýho toho její nějakou tu cigánskou ženu. Takže No. A tady se dozvídáme, že vlastně Esmeralda měla dceru. A ta dcera je Mrs. Charmová. Jo. Takový to. Dun dun dun. Jo, takže to je celkem důležitý, že jsme se vlastně tady dozvěděli, že Mrs. Charmová je dcera Esmeraldy, s kterou měl něco astrolog. A tím pádem astrolog, jako Mrs. Charmová je astrologova dcera. Jo, důležitý příběhový zvrat. Nebo zvrat úplně ne, ale tak aspoň další kousek questu máme za sebou. Zároveň teď tady můžeme počkat u majáku, až astrolog dojde. Můžeme to zrovna říct, že jsme to takhle krásně vyřešili. No, krásně. Prostě jsme to zjistili. No dobře, on tady dokonce už je, což je super. Tak a máme si právě s Mrs. Charmou promluvit. A když to uděláme, tak právě by nám měl říct, kde je teda ten Golden Angle, který potřebujeme jako jednu z 6 částí právě tadyhle questu. No, respektive na ten Spirit Laser, který by nás od tady měl dostat. Teoreticky, možná, asi. Nevím, tak daleko jsem nebyl. Můžeme se asi teleportovat zase domů. Zase jsme získali nějaký příběh, takže celou tuhle cestu dolů pod kostel a uložit. No a... co teď, no? Teď můžeme zase celý den čekat, teoreticky. Můžeme skočit zase za mlynářem. Koupit od něho další jedno semínko. Takhle 4 dny si škudlit. 4 semínka na vypěstování jednoho normálního chmele. Což říkám, že tohle je hloupý, jako... aspoň by těch semínek mohl mít 4, aby se ho dalo zasadit zrovna. Jo, ale bohužel...
A naráz má 5 kousků. Proč to tady nemohl mít už předtím? Tak koupíme 3. Protože jeden už jsme koupili. A zaběhneme zasadit, protože ať to roste, ať se zlepšuje kvalita co nejrychlejc. Že ono zase chvíli trvá, než jako z toho uděláte stříbrný, pak zase chvíli, než to uděláte zlatý. No. První co, tak dáme samozřejmě hnůj. A vylepšíme tady kvality fertilizerem. Jo, ještě streamuju. Ještě, jo, tady vidíte, když jsem použil ten kvality fertilizer, že mi z toho spadly i nějaký právě zlatý, krom toho, že i zlatý hrozny, tak i nějaký zlatý semínka. Takže takhle nějak to funguje. Jediný co, tak to nebudem plýtvat už tady na víno. Jo. Potom samozřejmě můžem udělat víc fertilizerů, stačí do tam jako... No v podstatě, když bych tady vzal tohle. A udělal z toho víc hnojiva, tak samozřejmě můžem pak plýtvat hnojivo i na vinou révu. A tak dále. Ale aktuálně to necháme tak. No. Přemýšlím, že bych hrál chvíli, možná i mimo stream. Že bych samozřejmě nedělal žádné důležité questové jako zvraty a tak. Ale že bych tady minimálně třeba nafarmil reputaci u toho farmáře, abych mohl koupit ty semínka na tu cibuli a třeba nafarmil nějakou tu cibuli. Vezmem si určitě lepku. Vezmem si určitě krev. Kůže se možná bude hodit taky. A maso určitě. Kostí máme asi už dost, takže na to se vykašlu, ale zatím to uděláme takhle. Jo, krve už máme 19, což je v pohodě. A když vezmeme 5 lebek, teda myslím, že to bylo 5, ale já vezmu pro jistotu 6. Tak můžeme jít začít dělat nějaký ty první dekorace. Tadyhle do té temné svatyně. Nebo jak je to tady nazvaný. Jo, sacrifice zone, takže nějaká obětovací zóna. Vidíte, že potřebujeme po jedné lebce tady na ty ukřižované kostlivce. Problém je, že potřebujeme zároveň trámek, který si nemůžeme ještě vyrobit. A potřebujeme dýni, kterou ještě neumíme vypěstovat. Ale jsou tady tyhle ty lebky, vidíte zase, jo, že jsou tady jenom dvě pozice. Případně tady dvě pozice. Jo, problém je, že je to prostě 5 lebek na jedno, to je dohromady jako 10 krát ještě 2, je 20 lebek. Naštěstí je to takový, že to nemusí člověk stavět, že to prostě on plácne a je to. Takže tohle udělat je celkem nadlouho, pokud mrtvoly chcete pohřbívat. Pokud ne, tak z nich jako harvestíte tak nějak všechno. A je vám to celkem jedno. Takhle pokud je chcete pohřbívat, tak jo, je to o tom, že z každé mrtvoly vezmete krev, z každé mrtvoly vezmete tuk. Jo. Je to prostě proto, že to vám tu kvalitu zlepší. Jo, tím pádem jde vidět, že už jsme jako zpracovali 19 mrtvol. Jenže máme jenom 6 lebek, protože jako z 19 jsme 6 spálili a zbytek jsme pochovali. Jo, takže tohle je další věc, co není úplně jako fajn farmit vlastně ty mrtvoly, abyste získávali tyhle ty části. A mohli jste je pak použít, jo, protože ty mrtvoly musíte, dobře, můžete je házet do řeky. Ale lepší je pálit, protože získáváte popel, získáváte burial certifikáty a všechny tyhle ty jakože důležitý věci. Tak a já myslím, že pro dnešek teda stačilo. Je to 4,5 hodiny stream. Mínus, dobře, tak nějaké půl hodiny odpočty a podobně.
Jako obvykle, záznamy budou během pár dní na YouTube. Jako obvykle všem děkuji, co jste tady se mnou byli, byť třeba jenom chvíli. Jo, třeba, že jste došli jenom na konec, nebo jste byli jenom z začátku a tohle už nevidíte. No a další stream uděláme úplně klasicky ve čtvrtek. Já uvidím, jestli se třeba zítra dokopu k tomu trošku víc si zalítat. Třeba s tou A10-kou nebo s tím Suchojem 27-čkou. Třeba se naučím používat i ten radar, možná někdy. A no, to je asi tak všechno pro dnešek. Ještě jednou děkuji všem, co jste tady byli se mnou. Co vás bavilo se na to dívat. A uvidíme se ve čtvrtek. Tak nazdar.